Ahojte, zdraví vás Mario Skill u úplně prvního dílu na Minecraft. Tento kanál jsem vytvořil 23.7.2013 a budu vás doprovázet celou dobu, kdy budu natáčet. Tak vrhneme se na to. Jsme na serveru XPcraft, IP-nu vám vložím do popisku videa. A vrhneme se na to, takže začneme si těžit hlínu. Čekejte, já si nastavím více zvuku. I hudbu. Tak, mělo by to asi jít. Teď nevím. No to nevadí, takže půjdeme si natěžit pár hlíny. Tak, tady už máme kámen, takže jdeme vykopat, jdeme prostě těžit. Já sice nemám torčky, ale nebudeme kopat moc daleko. Budeme kopat jenom tady, abyste pak něco viděli v tom, jestli... Čekejte, tady si to vykopeme, abychom si udělali takové krásné schody. No, skoč. Dobré. Takže máme hezké schody. Tak a tady si to natěžíme. No, nebudu natáčet jenom Minecraft. Budu třeba natáčet i FIFA 14, kterou si potřebuji ještě koupit nebo stáhnout. A budu natáčet i NHL a různé takové buď střílečky, nebo sportovní hry. Spíš tak i závodní, kreativní hry. Prostě mám naplánovány, mám to prostě naplánováno, napsáno na papíře. A prostě to budeme natáčet, prostě to budeme natáčet. Tak, máme 46 cobblestoneů. Ale mě tu štve, že mi tu nehraje ta hudba, nebo že mi ty zvuky nejdou. Nevím, čím to je. No. Už máme zvuky. Už jsem našel chybu. Tak, už máme zvuky. Je to hned lepší s tím. Tak a máme 56 cobblestoneů. Na tomto serveru už jsem hrál, jako pořád hraju. Líbí se mi tady, protože už je 1.6.2 a mě to tam moc nebaví hrát na těch serverech, baví mě spíš hrát tady. A tenhle server je ještě na 1.5.2, takže je to pro mě dobré. Je to je to prostě jsem zvyklý z 1.5.2, tak budu prostě hrát ještě na 1.5.2. A pak jsem se rozhodl, že budu natáčet, tak jsem to zkusil a prostě natáčím. Jo. Tak. To bude takový náš důl na těžení. A hned u toho dolu si postavíme dům. Doufám, že ten dům bude... Tak, tady máme nějaké stromy. Tak hned je nakutáme. A, spadl nám celý strom. To jsem ani nevěděl, že to tady je, já to tu hraju tak dlouho. Tak asi dal línový plugin. Což mi připadá skvělé, protože na většina serverech mě nebaví kopat celý strom. A teď jste to takhle fajnově vyřešili, že když nakopete spodní díl, jakoby toho stromu, ty kořeny, že vám spadne celý. To je super uděláno. Ale taky se stydím za to, že jsem to nevyzkoušel a že prostě jsem to nevěděl. Nevadí. Vezmeme si houbíčky. Tak, a i saplingy nějaké, abychom měli. A ještě je tady fajnové, že když vám spadne celý strom, že se vám automaticky zasadí jakoby nový strom. To je tež dobré. Jablíčko.
Tyjo, tolik saplingu. Tak. Jdeme. Tak, kolik máme? 36. Ještě vezmeme tady tenhle. Tam je nějaký baráček. $52 dřeva, vezmeme si aspoň stack, abychom si mohli potom udělat svůj baráček a hezky, aby to nevypadalo jako by nějaký dřevěný prknový, nějaká prknová kostka. Tak, kolik máme? Máme, tak, vezmu si a vyrobím si crafting table. No, pojď sem. Tak. Tak a počkat, kde máme ten důl? Jo, tady máme ten důl, takže tady si to postavíme. Vezmeme, dobré, jdeme. Tak a postavíme si cobblestoneovou, jakoby cobblestoneový základ. 1, 2, 3, 4, 5, to by mohlo stačit. Nebo dáme 6. A ještě o 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O 1. 1, 2, 3, 4. Aj. 5. Jsem trošku nedomyslel, jsem se nějak překlik. Tak. Takhle. Ještě o 1. Tak a tady bude ta zeď. Další. Jinak tohle je první díl, nevím, jestli už jsem to říkal. Ale asi jo, je to prostě první díl, který natáčím. Nikdy v životě jsem ještě nenatáčel. Tak si to teprve nějak jakoby zkouším. Jaké je to a jaký je to pocit, když natáčíte. Prostě mě inspirovali různí youtubeři, například Minecraft nebo Gogo nebo Pedro. Mě prostě inspirovali, jak to hráli a jak to natáčeli dobře. Tak, nějaké zvuky. Nějaká hudba nám hraje. Hezká. Vykopeme si tady tohle. Tak. A tak. Dobrý, máme základní desku. Tak a teď si vezmeme 6 by mělo asi stačit. A teď si vezmeme tak. Ne, takhle jsem to nechtěl, nevadí. Tak. Asi si teď říkáte, že jsem říkal, že nechci mít prknovou desku, ale to nebude vypadat jako prknová deska, promiňte, kostka, že to nebude takhle vypadat, ale to je jakoby taková první zeď. To je první zeď. Na tady tomhle serveru je docela hodně hráčů. Je tam takových, teď přesně nevím, kolik jich tu je, ale je jich tu fakt hodně. A proč to ničím krumpáčem? Tak, máme krásný domeček. Tak a teď si vezmeme 1, 2. 1, 2. No, 1, 2. Tak. 1, 2. Dobré. Tady si dáme nahoru cobblestone a pojedeme dokola. Takhle. Jak to tak vidím, tak budeme muset jít ještě natěžit cobblestone. Takže jsme si ho natěžili nějak málo. A nebo že bych udělal... Ne, to by vypadalo špatně.
Takže půjdeme si natěžit ještě cobblestone. Já trošku stiším tu hudbu. Tak, možná to bude lepší. I pro mě, i pro vás. Abyste mě jako slyšeli, co říkám, a neslyšeli jste tam hudbu. A došel nám cobblestone. Tak jdeme těžit. Tak, do našeho soukromého dolu jdeme. Uděláme si asi zase stack cobblestone. Tak. Jestli ještě nevíte, tak se bude konat LP turné v Ostravě, to bude 19.8. Já tam pojedu osobně. Prostě tam pojedu se podívat na různé slavné hvězdy youtuberské. Doufám, že si odtamtud přivezu krásný zážitek. Jestli se chcete podívat navíc, tak vám dám odkaz do popisku videa a můžete se podívat na různé... Co to slyším? Nějaký zombie. Praskl nám krumpáč, takže to jsme... No, to nevadí. Něco jsem tu slyšel, nějakého zombíka, ale ono asi už zhořel, protože tady máme zhnilé maso, kterého se najíme. Máme tu 5 jablíček z těch stromů. Dobrá, to asi bude stačit 2 jablíčka. Tak a my budeme zase radostně stavět náš domeček. Tak a... Tak. Teď to vypadá hezky. Ale teď nevím, jestli... Jo, já si asi vyrobím... Já si tu položím ten crafting table. Tady. A vyrobím si pec a truhlu. Tak, máme pec. A do pece si necháme udělat... A do pece si necháme udělat dřevěné uhlí. Ale ne, začalo nám pršet. A dáme to naopak. Tak. A vyrobíme si ještě tu čestku. Tak. Aby nás neotravoval ten déšť, tak ho takhle vypneme. Trošku stišíme. Jinak se chystám natáčet i vlogy. Ale to někdy až... Někdy za dlouho. A nebo to udělám už nějaký den. Takže... Tak a tamhle vidím písek, takže jdeme si natěžit písek, abychom mohli si udělat okna. To jsem neudělal dobře. Zazdíme to tou hlínou tady. No, zmiz, vodo. Šlem na vodu, tak ji takhle zazdíme. Tak. Rychlý kompromis. Ne, už zase. Sakra. Voda už nám mizí, dobré. To vytěžíme ještě tady. Ty, co to je?
To jsem nevěděl, že je z písku para glowstone. Nějaká novinka. A jak vidíte, je tu asi na serveru nějaký admin, nebo tady mají VIPčka práva, že můžou, když prší, že můžou ten déšť jakoby dát pryč. A já jsem taky na tomhle serveru VIPčko. Koupil jsem si to VIPčko, ale jenom tak ze srandy, protože jsem chtěl vidět, jaké to má výhody. Sice na webu to mají taky napsané, jak tam mají výhody, ale já jsem si to chtěl vyzkoušet s tím VIPčkem. A tady jsou takový admini, že oni, myslím, že jako všichni admini, že mají strašně hodně starostí. A pak vám na to VIPčko zapomenou a zapomenou vám ho odebrat. Takže proto si kupuju VIPčko na takových serverech. A prostě já mám taky právo na to, že když prší, takže že si to můžu prostě přepnout. Ale já teďka mám vypnutý chat kvůli těm hráčům, aby mě neotravovali. Takže jsem to... Počkat, jo, ani chat nám nejde zapnout. Cože? Jak to, že máme z dřeva, máme stone? To je nějaká novinka? To je asi nějaká novinka, nebo co? Že se nám z toho udělá stone? Tak, 12. A teďka vyzkoušíme, jestli se nám udělá to uhlí. Ano, jo, dělá se nám uhlí. Takže to jsem ani nevěděl, že když dáte prkna a nahoru taky prkna, takže se vám udělají... že se vám udělá stone. Nevadí. Tak to jsem vážně nevěděl. Tamhle vidíme nějakou krásnou vilu. Tak. Čekat, ne, to budu potřebovat, to ne. To budu potřebovat. Jablíčka, ty si vezmu. To budu potřebovat právě teď. A i 2 dřeva, budu potřebovat 2 prkna. A jdeme si vyrobit tyčky a protože jsme ztratili cables, protože se nám zničil krumpáč, tak si budeme muset udělat nový a uděláme si hned 2. Takže raz, dva, dobré. Už máme 2 krumpáče a počkáme, až se nám udělá to uhlí a vezmeme si trošku uhlí, abychom mohli jít těžit. A pak si vezmeme ještě tyčky si vyrobíme. Vlastně torčky se dostávají, myslím, že po 2. Tak. Kolik máme toho uhlí? 10. No, počkáme ještě, až se nám udělají ty 2. Ano, ještě 1. Tak a asi 4 si vezmeme uhlí. Pojď sem 1. Dobré. Crafting table a dáme si to takhle. Aha, po 4 dokonce. No já jsem říkal po 2, ale dokonce to je po 4. Mezitím si dáme vypálit písek. A my půjdeme těžit. Tak, tady máme tu svoji krásnou jeskyni. Tak, trošku světla. Aby jsme tu měli. Tak. La.
Železo jsme našli. Tak to je úspěch. Tak už mám 64 cobblestone a 2, 3. Dám vám do popisku videa, takže dám vám tam IPnu tady tohohle serveru, kdybyste si chtěli zahrát. Dám vám tam jejich web. Potom vám tam dám stránky toho Craftconu, kdy bude, ne Craftconu, toho LP turné. A prostě vám tam dám ty stránky toho LP turné. To by mohlo být asi všechno. A pak ještě něco, co se najde jinčího. Jestli něco zmíním nového. Dávám tam můj Facebook, různé informace. Tak a my budeme pomalinku končit. Doděláme si tady tuhletu. Nebo budeme končit, až si doděláme asi domeček. Až si doděláme dům, tak to skončíme a počkáme, až natočíme druhý díl, abyste se mohli dívat. Počkat, že bych to tady taky prokopal. Já to asi tady taky prokopu. Tak a tak. Tak, aby to vypadalo jako schody. Schody do našeho dolu soukromého. Tak, máme 2 staky. No, máme 2 staky cobblestone. Hop, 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 hop. Jelikož jsou na tady tomhle serveru frakce, takže si budeme muset založit frakci a já už ji založenou mám, protože jsem tady na tomhle serveru hrál. Takže tu nejsou rezidence, takže si to budeme muset vyklajmovat. Takže napíšeme, no tak nenapíšeme teď nic. Já to climbnu až prostě, až ukončíme tady tohle video, tak to climbnu. Protože mám teďka vypnutý chat a nemůžu nic psát. Pokud nevíte, jak se to climbuje, tak napíšete normálně, založíte si frakci, což je lomeno create název frakce. A poté si dáte jakoby desk, to desk je jakoby, co se bude zobrazovat, když vejdete do té frakce, nebo když přejdete přes ten climb. Třeba rezidence, jak se píše, vítej v této rezidenci, bla bla bla. Tak tam se píše to, co se napsalo jakoby v tom desku. Tady máme nějakou chybíčku, tady budou asi 2 okna. Nebo to uděláme jinak. Nebo ne, uděláme to jinak a já vím jak. Vezmeme si tady tyhle oáky. Oák woody. Si vezmeme a uděláme to takhle. No tady to asi tak neuděláme. Uděláme to jenom tak. Chybička. Protože od nějaké verze se to může natáčet takhle. Ty dřeva. Čekat. A dáme to takhle. Prostě jak jsem tady, hrál jsem tu včera na tady tomhle serveru a hrál jsem jakoby za tu svoji postavu. A prostě jsem hrál a byl jsem tak vynervovaný, jak jsem stavil střechu. Tak jsem se tak nervnul, ty bláho. Prostě to bylo na nervy. Já jsem tu střechu stavil ze schodu a ty schody, oni se můžou různě natáčet a jako prostě můžete s něma manipulovat s těma schodama. A od té doby strašně rád stavím ze schodu. Tak, čekat tady. Tak. Tak.
Museli jsme to takhle nějak vylepšit, aby to vypadalo. Dáme tady. Tak, budeme mít dvojité dveře. A dáme si sklo. Tak. A tak. A došlo nám sklo, takže budeme muset zase vyrobit. Počkat, nebude to stačit? Asi bude stačit už. Dáme si tam, vyndáme to a dáme si tam to železo. Tak, vidíte, teď se právě přepl den, takže je tu asi nějaký admin. A prostě se admin přepl den. Tak. Máme nádherný baráček. A střechu si uděláme z cobblestoneu a pak tento díl ukončíme. Takže doděláme si střechu. Aby nám tam nepršelo. Tak. Tak. Tento díl vydám ještě dneska, což je 24.7. Tento díl vydám ještě dnes, abyste se mohli podívat a komentovat mě různě. Jsem s tím smířený, že určitě budu mít nějaké dislikey. Jo. Ještě si vyrobíme dveře. Nejsem jako takový, že bych se hned nervoval, že prostě mám dislikey a že přestanu natáčet, to zase ne. Ale prostě, když mi dáte dislike, tak já ho normálně přijmu a nebudu nic řešit. Prostě se vám video nelíbilo. Tak se prostě budu muset polepšit já. Ale zase mě velmi potěší, když mi dáte like nebo odběr. To mě velmi potěší a hrozně mi to pomůže, protože mě to nabije. A budu se na vás těšit, když mě budete pořád komentovat kladně. Vyrobíme si ještě kamenné schody, abychom to doladili. Aha, už máme železo. Aha, jo. Nechci moc hrát za kamerou, ale jestli budete chtít, tak můžu třeba tento dům dostavět ještě nějak. Mám hodně fůru času. Tak, máme schody. Tak, zavřeme si tyto dveře. Tak, schováme si věci do čestky. Tak a já se s váma loučím u dnešního prvního dílu. Doufám, že se vám video líbilo. Dejte like nebo odběr. Pro případě, když se vám video nelíbilo, tak dejte dislike a můžete i komentovat. Takže ahojte a těším se na vás u příštího dílu. Čau.